dnešní zápas hodnotit z svého pohledu brankáře? Tak pro mě to byl v podstatě jednoduchý zápas, byl tam akorát jeden těžší zákrok, to břevno, to jsem lehce líznul prstama. Doví, jak by se to vyvíjelo, ale vlastně, když hodnotíme od začátku, tak myslím si, že prvních 20 minut jsme byli lepší, potom zranění Plši, tam už nám propadával střed, tak si myslím, že ten konec poločasu byl Brumov lepší. A druhý poločas, tam si myslím, že jednoznačně jsme přehrávali, jakože Brumov. A měli tam akorát prostě golmanem chytl ještě tak 3-4 góly. Si myslím, jasné tutovky naše, co bychom měli proměnit, ale golman fakt super. Stanislave, jak ty osobně prožíváš tento zápas, nebo jak se na tento zápas těšil? Těšil jsem se na něho teda hodně, vlastně vrátil jsem se po 2 rokoch na hřiště tady. Teda musím ještě pochválit Vaňhalu, že to má dobře připravené, fakt kvalitní tráva. A jsem rád, že jsem vyhrál, takže nějak jsem to extrémně úplně neprožíval, ale fakt jsem se na to těšil. Ano, takže ještě jednou gratulujeme a by si to už do kabiny. Díky, v pohodě. Trenére, gratuluju vám k výhře Brumově, pojďme to taky nějak zhodnotit, vaší strany. No, tak my jsme zhruba věděli, co nás tady čeká, začali jsme aktivně. Vyústilo z toho první gól, byla penalta, myslím si, že byla jasná. Vedli jsme 1-0, nicméně přišlo velké uspokojení. Brumov ucítil šanci a chvilkama v tom prvním poločase nás přehrával, ukázal svou sílu. Tak skončil poločas, já jsem musel zvýšit o poločase hlad a říct si prostě, že takhle to nejde, jak lážo plážo si tady takhle pochodovat. A druhý poločas už byl podle našich představ výjima Brumov, kdy měl tu šanci to břevno, tak my jsme mohli to skoro navýšit ještě výrazněji, ale s pokorou budeme pracovat dál a vítězství bereme a jsme spokojeni. Jak je pro vás důležitá dnešní výhra derby? Pro mě osobně, já už jsem to psal i v novinách, že jsem to bral jako zápas každý jiný. Pro kluci a fanoušci to berou samozřejmě trošku jinak. Takže já to beru jako každá jiná výhra, nicméně jsem spokojený, že to byla výhra zvenku a že jsme vzadu drželi čisté konto. Co říkáte na dnešní kulisu? 650 diváků. Trošku jsem očekával na Brumov víc, 600 diváků bych uvítal, tak ve Slavičině to je tak proto strop. Na Brumov si myslím, že by bylo tak ideálně 800-850, že tady těch fanoušků chodívá víc, nicméně je to krásné, 650 diváků a musíme jim jenom poděkovat. Ne, tak děkujeme, mějte se pěkně. Díky, mějte se, nashledanou. Miroslave, druhá porážka po sobě v řadě doma, zrovna v derby, pojďme to nějak taky, pár slov zápasu, hodnocení. Tak, věděli jsme, že jde proti nám hrát kvalitnému stůl Slavičín, chceli jsme i s tímto rozhodnutím, co máme, chceli jsme jich trošku potrápit. Ale myslím si, že po té penalti jsme začali být nějak krčovití a druhý gol jsme jim darovali. Čiže, ale celkově, když to tak zoberem, tak čekal jsem viac, že jich potrápíme. Slavičín tu svou kvalitu ukázal. Myslím si, že zaslouženě vyhrál. Na stavu 2-0 si to postrážil a mal tam další 2-3 golovky, čiže mohlo to být aj horšie. My jsme v podstatě neohrozili ani bránu. Ještě na to všechno se nám Danko Ženek zranil. Čiže hovorím, hrali jsme s tím, co jsme hrali. Je to dobrá škola pro těch chalanov mladých, kteří to ještě nezažili. A dôležité, aby sa otrepali sme sa z toho a aby sme tých bodov, čo ešte potrebujeme, aby sme ich urali. Kolik si myslíte, že tých bodov potrebujeme, aby sme v klidu odehráli, zachránili divizi? A tak myslím si, že tých 5 bodov, tých 35 bodov by malo stačiť, ale hovorím, nechcem takto rozmýšľať, chcem, aby ešte tých chalani z tých 7 zápasov, čo hráme, aby ešte mali radosť toho futbalu, verím tomu, že sa to nejak dáme dokopy, že tí zdravotní, čo sú chalani, majú problémy tí zdravotné, tak to nejako dáme dokopy a že ešte budeme mať radosť futbalu do konca sezóny a že ešte sa budú radovať. Trenére, co říkáte na dnešní diváckou kulisu? Tak ono je každý rok, má to svoj šmrnc, má to svoju kvalitu, dá sa povedať atmosféru, čiže ľútom je len to, že sme trošku viac im neukázali. Tak jo, trenére, ďakujeme. Mějte sa pekne. Prohra ze Slavičina v derby 0-2. Tak dnešní zápas bylo to, viděli jsme, co nás čeká, že přijde Slavičín, papírově asi lepší soupeř, jenže je to derby a předem to nebylo jasné, jak to dopadne, ale bohužel jsme se snažili na to připravit ten zápas, že individuální chyby budeme dělat co minimálně, nebudeme faulovat, protože víme, že Patrou se školňou kopou výborně ty standardky a bohužel jsme po individuální chybě, kdy jsme nedisciplinovaně odkopávali balon ve vápně, myslím si, až hloupě, prostě dostali z penalty góly, ty Skolňa poradil.
první poločas, myslím si, že jako došel Plša ze středu, tak škola, tak Slavičin měl problémy. Myslím si, že jsme je trošku zatlačili, že nám chyběl furt ta finální fáze, prostě po vápnu, jo, ale prostě do vápna a ani za poločas ani nestřela. To bylo špatný, tak jsme si něco řekli v poločase a snažili se s tím něco udělat, ale bohužel jsme dostali druhou branku, kdy si myslím, že taky místo, aby šel víc za zámezí, tak to proletí malým vápnem a Peťa Švak tou zkušenou uklidil, kdy to ani Jura nevychytl, který chytl dneska mimochodem dalších tři gólovky. Takže já to vidím tak, že gratuluju Slavičinu výhře, myslím si, že 0-2, že jsme se dneska nezasloužili ani na ten bod. Davide, ty dneska dirigoval celou obranu na roli stopera, jak se tobě osobně hrálo? Tak já jsem se na to připravoval už od začátku týdne, trenér mi říkal, že budu hrát na kříže a já jsem byl na něho připravený, že prostě mi neuteče, ale v osobních soubojích je strašně, strašně dobrý, má to tělo a já si myslím, že jsem s ním nějaké problémy neměl, jsem se na něho připravil dobře, i když prostě pak tam přišel ten další útočník, Dan Velecký a ten už nám zatápěl trošku víc, no, ale myslím si, že jako obrana, že jsme to dneska zvládli na to, jak jsme byli složení, když Martin Kolář chyběl, Lukáš Martinka a ještě tam naskakoval Patrik Naňák, takže myslím si, že jsme to dneska zvládli. Tak jo, Davide, děkujeme za hodnocení. Taky díky.